Takže čau, já jsem Delautrain a vítám vás u mého dalšího videa. A dnes je to video ze hry Dead Space. Nikdo tam asi moc neví, ale já miluju hororovky. Já miluju hororové hry. A to už hru jako Slendermana. To je taky dobrá hra. A nebo už, já to nebudu nastavovat, jestli to nebude vadit. Ne, nebude to vadit, protože prostě ne. Jsem to řekl. A já ještě tomu dám větší jas, protože tohle je hororová hra a většinou v hororovkách je málo TT. Yeah. A nikdo to neví moc, to lidi neví. Tak já nenávidím Dead Space. Protože Dead Space je až moc hororový, teda aspoň pro mě. Protože jako OK, nevadilo by mi, kdyby tam bylo pár monster a prostě mi řekli čau a zabili mě. Ale tady mě zabijou tak brutálně, že už to je až hororový. A já většinou, když hraju všechny hry, tak já si to dávám na střední. Ale vzhledem k tomu, že je to Dead Space a já nenávidím hororovky, tak prostě to budu muset hrát jako na prostej amatér. Hraji to teda na Xbox One, jo, ale zase já furt opakuju, že to prostě streamuju, že jo. Nebo v podstatě, že jakoby mám ten backward compatibilita. Akorát já tady mám vedle sebe další monitor, kde to mám jakože z originál Xbox One. A teda přicházíte o pěkný rozlišení. Fakt, to rozlišení na Xbox One je hrozně hezký, ale můj internet prostě je u toho minulého Lords of the Fallen jste to viděli, takže by to nesneslo. Hru EA Redwood Shores. Dead Space. Je to díl první z roku 2008, asi ten nejstarší díl ever. A je to v českém dabingu. Sakra. To je tak strašně. No jo, no tak ale EA dělá vlastně už jak živá hry v českém dabingu. Isaac, it's me. I wish I could talk to you. I'm sorry. I'm sorry about everything. I wish I could just talk to someone. It's all falling apart here. I can't believe what's happening. It's strange. Such a little thing. How many times you watched that thing? Guess you really miss her. Don't worry, we're almost there. You'll be able to look her up once we're on board. Sounds like you do have a lot of catching up to do. Alright everyone, we're here. Sinking our orbit now. All this trouble over that chunk of rock. Deep space mining is a lucrative business, Ms. Daniels. Aegis 7 is a gold mine according to prospectors' reports. Cobalt, silicon, osmium. Now, where is she? There she is. We have visual contact. So that's Ishimura. Impressive. The USG Ishimura. Biggest planet cracker in her class. And it looks like they already popped the cork. Why is it all dark? I don't see any running lights. Corporal, take us in closer and hail them. And stay clear of that debris field. We're here to fix their ship, not the other way around. USG Ishimura, this is the emergency maintenance team of the USG Kellion responding to your distress call. Come in, Ishimura. You're gonna need to boost the signal if their power's low. Yes, we know. Boost the signal. More. Never heard of a total communications blackout on one of these things. You'd think with 1,000 people on board, someone would pick up the phone. What is that? It's a busted array like we thought. Sounds like they're having problems with their encoder. You get us down there and Isaac and I can fix it. 48 hours max. All right, you heard the lady. Take us in. Let's see what needs fixing. Gravity tethers engaged. Automatic docking procedures a go. What the hell? Sir, the auto dock. What is it? We're off track. We're gonna hit the hull. Hit the blast shields. Their guidance tether's damaged. Switch to manual, now. Inside the magnetic field? Are you insane? Abort! No! We can make it inside. Corporal, gave you an order. The field's too strong.
vole, co to tam hrozně rozbouralo. Je zajímavý, že jsem tam jen tak jakože seděl a... Is everyone okay? What? What the hell were you thinking? Were you trying to get us killed? I just saved our ass. If we had aborted at that speed and distance, we'd have Tak smashed za tohle hraju. Settle down. To je dobrý. Corporal, report. Já do toho už můžu mluvit, protože tady jsou tituly. Už jsme víc badass. Už jsme hrozně badass. Ale já do toho můžu kecat, protože nebudu sám, že jo. Hold still, Isaac. I'm thinking of everyone's rig with the ship. Životy se nám Okay, we're plnějí. done. Clean bill of health for everyone. All right. We've still got a job to do. We're moving out. EA vážně měla v roce 2008 hrozně hustý duckfacey. Ale OK, no. Takový prostě forever alone, tak čumím po té lodi, jako co se tady děje a nic, no, jdem. Ty vole, to má hroznou senzitivitu! Tak počkat, to si nastavím. Ale já vlastně do toho... no tak... OK, no. Tak s tou senzitivitou budu muset hrát chůze, rozlížení se, běh. Super. Já jsem hrál Dead Space 3 a hnedka v prvních 5 minutách, ne, v 6 minutách jsem to zastavil a všechno jsem to vypnul. OK, já se tady trošku porozlím. V čem jsme to jeli? Unbelievable. OK. A jakože běžím, jakože uněte, voli! Uněte! Hrozně blbě jsem to ovládá. Jako já mám rád hry na Xboxu, protože vlastně většina mýho života je z Xboxu. Ale prostě takhle to je hrozný. No to by došlo. Trošku nenačtený textur, ne? Welcome aboard. Jako to pro mě? No tak děkuju, no, co to nemuseli. Co to sakra je za zbraní? OK. Seems like everyone was trying to pack in a hurry. There should be a security detail in here. Yeah? Well, there's not. There's nobody here. I can't pick No. up any broadcasts. Záloha. But Onemknu to. vessel's still alive. Se jde Isaac, po plug rozlídnu. in and see what you can find. Kendra, OK. get that elevator back online. Dead. I can't. Then reboot the damn power. A tady už, no je, tady už to začíná. Už tady je krev a prostě od krve to tady všechno začíná. Get that computer. Začíná to krví a končí to Isaakovou smrtí. Zamknu to. RS mapou, jasně. Obrazovky. Koly. Ale ty vole, tady to nějak vrže, vrže. To tady nějak jakože... Uložit pozici. Tak začíná to krví, potom to je uložená pozice, aby jsme nezdechli, nebo aby jsme zdechli. A aby jsme se tady respavili. Takhle to funguje většinou. OK, ale já nevím, kam mám jít. Takže ještě to zkusíme tady. Už to není hororový, to je taková hádanka pro mě. Tak tady to je zamklý, tak tady asi ne. A tady nahrání zprávu o škodě. Nahrání zprávu o škodě, to úplně. That doesn't look good. She's taken a lot of damage. The tram system's offline. Getting around is gonna be difficult. And it seems to be flowing again. That's a start. O kurňa, ne. Automatic quarantine must have been... Stoj, ujdou. Woo, yeah. What was To that? máme. Did you hear that? Not sure. What the hell? I don't know. Something's in the room Ženy with us. zabijou. O ne, dobrý. Dobrý. Ne.
Já se posvítím. Ty vole! Kurňo! Co to běž! Běž! Zdrej! Běž! Výdach! Já se za sebe nebojím! Oh fuck! Fuck, ne, běž, mi podní, debile! Ne! Ty vole, ne! Kurva! Do prdele! To je jeho ruka! Kurva, mě se motá hlava! Bože! Bože! Ty vole! Jako já hraju brutální hry. A na tohle to je jako zvyklý, jsem na tohle zvyklý, že tady leží mrtvoly. Hrál jsem i Walking Dead. Ale tohle je moc a já se bojím. To je nějak jako... Jak aspoň nějakou zábavu tady z této hry můžu mít. Ale vím, že tady šlo nějak ve trojce teda aspoň, myslím. Šlápnu? Jo, vlastně mi můžu nějak šlápnout. Dobrý. Tak to si můžu. Co mám dělat? Oh fuck! Zrychni, ty píďu! Ují na rakovinu! Vážně to na mě ukázalo fakáče? Zdechni! Můžu na rakovinu! Ty vole, umři! Jsi mrtvej? Je to ještě živý? Už to nemá hlavu, už to živý nemůže být. Tak to. OK. Ne, já nenávidím Dead Space. Bráč! Ty vole, ale to je tak nechutný. Tak jo? No, nechtěl jsem přebít, chtěl jsem otevřít dveře. OK. Oh shitty. Oh my god. Ten je jak mrtvej. Ty vole. OK. Já jsem mlčel, já jsem se to musel nějak uspořádat v té kebuli, protože to je moc a to ne. Já už jsem připravený jako. A dvě cesty. Jedna. Pojď, ale můžu střílet takhle. A to mám jakože větší šanci, že ho... Ne. Tračítko zdraví. Jo. Hodně, já potřebuji vědět. OK, co tady máme, co to je? Dobrý, to vím. A co je to? Nějaké jaulmaráda. Před chvílí jsme měli ještě kamarády, jo? Všimněte si toho? Že před malou chvíličkou, jakože fakt mini! Isaac! God, I can't believe you made it. Isaac, we ran into more of them on the way over here. Are you okay? More what? What the hell are those things? Is that the crew? Keep your voice down. Whatever they are, they're not friendly, and half the doors on this ship are locked because of the quarantine. Now, we have to get to the bridge. But first,
We gotta repair the tram system. You're crazy, Hammond. You're gonna get us all killed. If you listen to me, I will get you out of here alive. Now what's wrong with the tram? The data board is fried, but there should be a spare in the maintenance bay. There's also a broken tram blocking the tunnel that needs to be repaired. Damn it! Everything is on the other side of this quarantine. We can't reach it from here. No, we can't. But you can. Isaac, if I can get to the bridge, I should be able to access the personnel files. You fix the tram, and I'll help you find Nicole. Use the map screen to check objectives and important locations. Oh, kurva fix, já nenávidím Dead Space. Já se omlouvám, já normálně nemluvím tak prostě, jako ono se to tak dá. Ale pravda to není. Ale já prostě nenávidím hry, u kterých se můžu leknout. Ale zrovna u toho si můžu i vyřvat hlasivky. Vyřvat hlasivky. Já fakt do prde. Já se tady bojím. Odsaď nic nepřijde. No, tak to si děláte prdel, ale to už je nějak no. Dopravovací tunel. No tak tady asi rozhodně nepůjdeme. Tak jo, míříme, furt míříme, no musíme mít. Predátor! Je to mrtvý? Je to doufám mrtvý, že jo? Oh, kurva! Ty vole! No, ustřelil nohy. To je sranda. To je jeho pinďůrk. A takže já jsem sem neměl jít? Tak já jsem se zbytečně vystrašil. No nevadí to, no, tak jako... Zase nejlepší věc ne, jako na světě. Kurně, ne. Ono tady vyselo, aha. Isaac, be careful. Shooting them in the body didn't seem to work. Go for the limbs. Dismember them. That should do the job. Jasně, vím. To už jsem si všimnul, že jsem ho střelil do noh. Já chci, aby... Ty vole. Do prdele. Tam odsať, až se nic nepřijde. No tak... Tak jo. Tak jdeme. Kde to je? Prosím, nedělejte to! To mě ještě rozseká na maděru. Co to je? Stázní modul. Ale jako co je? Jo, to taky znám. To je dobrý. Ne! Akorát, že už nemám tolik energie, takže budu muset zase šetřit touhletou věcičkou. Kašlu na to, vole. To nemůžu šetřit. To je důležitý. Protože ten safe rovnou tady, prostě kde na mě něco může vyskočit, ale... Tak, ano. Tak
Tak jo. Do prdele, do prdele, do prdele, do prdele! Do píči. Tam asi nic. Ono není nic, co mohlo vyskočit. Já mám takový štěstí. Tak jo, jdeme. To se mi moc nelíbí. Your stasis module should be able to help you with that arm mechanism. Tak jo, jdeme. Pomaličku. Oprava vozu. Oprav to, vole. Nějak, zkus to, prosím tě, pro mě. Doplnění stáze. Dobrý, to se hodí. Hele, jestli jedno z toho bude živý! Vám to nepřeju. Listen up, car 8 is trashed. We managed to get it back to the repair depot, but now the autoloader is fried. I need a stasis module brought down here now. If we don't get this piece of shit off the tracks, it's gonna jam up the whole system. Posíláte sranu, že to budu muset udělat tak rychle? Tak jo. 3, 2, 1 teď. Tak běž, ale Isaacu. Jsi pomalu jako moje babička, ty vole. Aha, takhle. Myslím, že ne, to mám tak narychlo udělat. Ty pičo! No jo. Zemně, vole! Vole, jdi do kamery! Byl nějaký Číňan. Ale teďka, já jsem absolutně naštvaný, protože tady něco se může vyskočit. A proč to vypadá jako, že to nemá hlavu? Protože že! Tak jo. Já bych si přebil tuhletu zbraň. Já už jsem rovnou připravený! Zkuste si to jenom. Že jsem to říkal, vole. O kurní, země, vole! Ono to bylo živý. Ono to bylo živý. Ono to ještě bylo živý? Počkej. Ti dám, vole. To znamená, že když tomu useknu ruce a nohy a hlavu, tak to je mrtvý. Nebo jenom hlavu. Jo, bez hlavy by se to asi těžko orientovalo. A jako ty co, jako tam chceš, jakože nic. Tak vyzkoušíme. Jo, dobrý, viděl jsem, jak jsem to měl udělat. Tak, já jsem to jenom zastavil, ještě nekončil. Tak se to opravuje. No, ale je mi jasný, že tolik zvuku a žádný monstrum. The tram is blocking the whole system. When you get the computer online, you'll be able to call the tram from the control room. Faster the better. I can hear something crawling around out there.
hlavně mrtví. Kolik? 4 náboje. To mi vydrží. Jestli to chci nastoupit aspoň, prosím! Je to mrtvý. Je to mrtvý, když řeknu, že to je mrtvý. Ty vole. Vole. Pojď hajzl, vole. Jako já mám taky jednoho malýho hajzla v kalotách, ale na záchody nejdu, tam mě tam je... Tak jo, na záchody nepůjdu, ať se děje, co se děje, tam nejdu. Dneska rekla mě to z Xbox Live. A ty tam vzadu jako kurva, to je to kaká! Ty vás tady, ty vole! Do piči! Tak já tě trošku zpomalím, nebude ti to vadit. No to ještě žije. Ne, už ne. Ale podle mě to bude žít. Jednoho dne má to hlavu, hele. Jako já vím, že moje zákony praví, jakmile se to nehejbe, je to mrtvý. Ale když to má hlavu, má to mozek a může to furt myslet. Jako já mám hlavu, ale nemám mozek. Ale myslí mi to. Já místo toho tam má nějakýho krtka, ale to nevadí, to už je mimo. Isaac, I've patched into the deck security system. It took some work, but I've got the door to the maintenance bay unlocked. The data board should be somewhere inside. Něco se na mě zkusí vyletět, vole. Něco, jenom, já nevím, oko, vole, já nevím, zadek. No teda. Je vážně něco teďka za mnou. Je teďka vážně něco za mnou. Jako já slyším Predátora, ale to je možná kvůli tomu, že mám rád Predátora. A jako tady není světlo. Co se stalo, kur... Ahoj. Isaac, you still need to find the data board to the tram computer. It's in the maintenance bay. Tak jo. No. Jestli tam něco přijde, ty vole, že jsem to tam rozbíjel. To uložím. Tak. Jako já vím, nejste tady. Vy tady nejste, ok. Jakoby vy nejste u mě doma teďka. Já nemám kamarády, takže proč byste tady vůbec byli. Ale já držím joystick od Xbox One. A já ho mám hrozně rád. A nikdy se u něj nespotím. Ale já jsem spocený jak něco. A ty moje reakce jsou vážný. Jako, já vím, ono to zní vážně trošku přeto. Ale 13letý děcko, co hraje Dead Space a leká se u toho. To už by trošku real mohlo být.
A teda fakt, já nenávidím to. A já kdybych tady měl webku, tak já přísahám, že já tady mám tmu. Já tady mám hrozně velkou tmu. Já fakt přísahám, že tady mám tmu. A jako já se zase nebojím, jo, ale už tomu něco co dodává. A právě proto, že jsem lekavej typ, a jestli byste chtěli další video z Dead Space 1, napište. Mě to jakože baví zabíjet ty monstra, protože to je vážně veliká sranda ty monstra jakože zmrazit a takový různý věcičky a už mi bliká červeně zádo. Ale zase není sranda ty věcičky nacházet. A abych mohl udělat tohle, protože takhle mám větší šanci, že ho trefím do hlavy a do těla. Ale prej je lepší, když ho budu trefovat takhle, takže ho trefím vlastně do rukou. Takže děkuji, že jste se na tohleto podívali. Pokud chcete další díl z této hororové hry, z který fakt nemáme radost, dejte like. Opravdu, jestli tam bude 1 nebo 2, vím, že se vám to líbí, protože tohle je fakt na mě moc. Takže jestli se vám tohleto líbí, tak dejte aspoň 1 like. I to potěší, prostě. Vážně! Co děláte srandu, ne? Já to všechno vystřílím. Já už mám náboje. Já jsem taky debil, ale uložil jsem si to s nábojema, takže to je terén pro mě. A jak tady mám inventář? Mám nějaký inventář? Inventář, databáze. Jo, jasně, to je hra na kapitoly. Tady je inventář, jasně. Co tam to? No, takže já jsem ještě před tím natočením se potřeboval na záchod, ale jsem si říkal jako, že půjdu mezi na záchod, to střihnu. Já jsem nechce na ten záchod. Ne, já na ten záchod ani nedojdu. Potom to jsem tady viděl, že z šachty prostě něco vylítne. Ani nemám náboje, takže to ani nemůžu zabít. Jako můžu to udobat, jako. Jo. Mně nedošlo. Že to můžu udobat. Alebo taky ještě můžu splátit, takový bitch slap prostě. Děkuji, že jste se na tohleto podívali a já se loučím. Čau.